dědo. Oh, co je tohle? To je ale hrozná obluda, dědečku. Bluda? To není žádná obluda, to je jen malý šneček. Oh, a kam zmizel? Schoval se do své ulity. A on tam bydlí? Ano, je to jeho domeček. Podívej, už zase vylézá. Ahoj, pane šneku. Dědečku, a má pan šnek v domečku i postýlku? Ne, Pepi. Kdybych já byla šnek, tak mám postel. Taky stůl a taky šidly a lednici a určitě televizi. Dědo, a co ti šneci jedí? No, většinou jí moji zeleninu. A nech toho, ty jeden drzý rošťáku. Dědo, Tom a já bychom si chtěli hrát na ty drzé šnečky. Tady ty košíky mohou být vaše ulity. Tak, a teď vypadáte jako dva malí drzí šneci. Dejte si pozor, teď zbaštím celý dědečkův salát. Jen dál od mých salátů, vy neposlušní šnečci. A pozor, když na mě děda křikne, schovám se do svého domečku. Ano? Dobrý den, tady pan Pašík. Dobrý den, pane Pašíku. Můžu zmáčknout to tlačítko? Samozřejmě, Pepo. Ano? To jsem já. Dobrý den, já. Pojďte dál. Moje kancelář je úplně na. Musíme tam dojet výtahem. Můžu zmáčknout tlačítko? Ne, teď je řada na Tomovi. Zmáčkni červené tlačítko. Jo. Výtah veze Pepu, Toma a tatínka do posledního patra. Fajně. Poslední patro. Dveře se otvírají. Tohle je tatínkova kancelář. Ahoj, Vespolek. Ahoj, pane Pašíku. Ahoj, pane Pašíku. Pan Zajíc a paní Kočičková pracují s tatínkem. Dnes tu sebou mám dva mimořádné návštěvníky. Pepu a Toma. Jaká čest. Jdeme na malý průzkum. Pane Zajíci, můžeme začít vaším stolem? Ale zajisté můžete. Moje práce je pouze a jen o číslech. Dívejte se, vezmu velmi důležitý kousek papíru, potom vezmu razítko a takhle orazítkuju papír. Páni! Pan Zajíc má skvělou práci. Můžu taky něco orazítkovat? Samozřejmě, jenom ti najdu nějaký ten papír. Tady nějaký papír je? Možná bychom měli použít nějaký čistý papír. Tady máš. Pepě se líbí razítka pana Zajíce. Líbí se mi razítkování pana Zajíce. Tak jdeme dál. Další. Natankujeme, nafoukneme kola a máme novou automatickou myčku. Chceme dvě zmrzliny na špejli. Samozřejmě. V autodílně dědy Buráce prodávají spoustu věcí. I zmrzlinu. Děkuju. Naschledanou. Hezkou cestu. Mám ráda naše auto. Haha, naše auto nás má také rádo, že ano? Jejda, auto se najednou zastavilo. To není dobré, nechce nastartovat. Ovšem, zavolám dědovi Burácovi. Tady je děda Burác. Pomoc, naše auto se porouchalo. Dani, podnikneme záchranou akci. Hurá! Vzhůru k záchraně! Vzhůru k záchraně! Hele, to je Dani a dědeček Burác! Hurá! Děda Burác ví o autech úplně všechno. Co, je to vážné? Ne, jenom vám došel benzín. A
co máme dělat? V mé dílně je spousta benzínu. Odtáhnu vás tam. Děda Burát stáhne Pepino auto zpátky ke své dílně. Děda Burát tankuje do nádrže benzín. Děkuju, dědo Buráci. Přijíždějí i ovečka Zuzka s maminkou. Ahoj, Pepo. Ahoj, Zuzko. Došel nám cestou benzín, ale děda Burác nás zachránil. Jú, to je napínavé. Ahoj. Ahoj, Zuzi. Jsou všichni na palubě? Ahoj, dědečku kapitáne. Plnou parou před. Ahoj. Ahoj. Pepa i její kamarádi mají na sobě záchranné vesty. Tome, ty si můžeš vzít můj pirátský klobouk. Dnes společně poplujeme na pirátský ostrov. Když budeme mít štěstí, možná najdeme i zakopaný poklad. Pirátský ostrov, to zní jako zajímavé místo. Země před námi! A jsme tady. Ostrov pirátů. Juhu! Co je to? Tohle je, děti, detektor kovů. Najde zakopaný poklad. Juhu! Dědeček použil k hledání zakopaného pokladu detektor kovů. Aha! A detektor kovů něco našel. Tak začneme kopat. Je tu jen tahle mince. Poklad. Juhu! Pokusíme se najít něco víc. Aha, našli jsme něco dalšího. Zní to jako velká věc. No nazdar. Tenhle kousek pokladu je opravdu těžký. To je pěkné. To není moc velký poklad. Je to starý, rezavý nákupní vozík. S tím hledáním pokladu to už stačilo. Kdo by si chtěl postavit velký hrad z písku? Já! To je skvělý nápad, babičko. Já se jdu podívat na palubu. Babička pomáhá dětem postavit velký hrad z písku. Péťa uklouznul a upadly mu brýle. Kde pak mám brýle? Bez brýlí Péťa moc dobře nevidí. Tom Péťovi brýle našel. Trulíku. Tady je máš. Díky. Péťo, proč pak nosíš brýle? Já je musím mít. Oční optik mi to řekl. Co je to oční optik? Můj tatínek je oční optik. Kontroluje, abys dobře viděla. Jak? Co pak vidí do tvojí hlavy? Kontroluje oči. Můžu ti taky zkontrolovat oči? Ano, zkontroluj mi je. Tak jo. Zajímavé. Zavři jedno oko a řekni, co vidíš. Teď vidím Toma. Teď zavři obě oči. Tak teď nevidím vůbec nic. Nevidí vůbec nic, tak to je zajímavé. Myslím, že potřebuješ brýle. O, vážně? Ano. Péťo, jdeme domů. Ahoj, Péťo. Ne. Ahoj. Mami, potřebuji brýle. Cože? Péťa mi kontroloval oči. A potřebuji brýle. Vím jistě, že máš oči v pořádku. Ne, mami. Když zavřu obě oči, tak nevidím vůbec nic. Tatínek vám dá nafukovací rukávky. Tak, Tome, ty rukávky z tebe dělají velkého kluka. Teď já. Fajn. A teď můžeme jít do vody. Hurá! Hurá!
Tom je vůbec poprvé v bazénu. Co si takhle do vody namočit aspoň nožku? Měl bys zkusit namočit i druhou. Možná, že by je tam měl namočit obě najednou. Výborný nápad. Bez batomníku, ale prosím, nemusíš zase tolik cákat. A tady máme Rebeku s jejím bratříčkem Ríšou. Ahoj, Rebeko. Ahoj, kamarádi. Ríšo, přidržuj se téhle desky a tak budeš trénovat nožičky. Tome, chceš si taky procvičovat nožky? Moc prýma, ale necákejte tolik. Velké děti necákají. My už jsme moc dobří plavci a až budou Tom s Ríšou starší, budou plavat tak jako my. Mám pravdu, Rebeko? Ano. Ríša má kropící konvičku. Nech toho, Ríšo. Ajeje, Ríša upustil kropící konvičku rovnou do bazénu. Hřiště je opravdu blízko. Haha, tak dobře, jdeme po svých. Za mnou, děti. Jdeme na hřiště, jdeme na hřiště. Kam zmizela obloha? Nic se neděje, Pepo, to je jen mlha. Co je to mlha? Mlha je oblak, co je na zemi místo na nebi. To je ale hustá mlha. Nevidím vůbec nic. Možná bychom se měli vrátit. Ano, na hřiště můžeme jít někdy jindy. Je moc velká mlha a hřiště se nedá najít, takže Pepa s Tomem se musí vrátit domů. No, a kterým směrem to je? Ztratili jsme se, tatínku? Žádný strach, já vím přesně, kde právě jsme. Tudy. Kdo sem dal ten strom? Tatínek napochodoval rovnou do stromu. Nestalo se ti nic, tatínku? Ne, nic se nestalo. Tak tudy. Tatínku, a ty víš, kam jdeme? Ano, samozřejmě, že vím. Najdeme vůbec někdy náš dům, tati? Jistě, že ano, Pepo. Jsme u nás na zahradě. Jejda, to jsou kačenky. Ahoj, paní kačenko. Ztratili jste svoje jezírko? My se taky ztratili. Nestratili jsme se. Já vím přesně, kde jsme. Tak zatím, kachničky. A hodně štěstí při hledání. Tatínek našel. Milé děti, uspořádáme ve škole bazar. Peníze, které shromáždíme, nám zaplatí novou školní střechu. Hurá! Každý z vás má za úkol přinést něco do bazaru. Co by to mělo být? Můžete přinést nějaké hračky nebo něco, co už nepotřebujete. Miau. Rodiče si přišli vyzvednout děti. Tak běžte. A nezapomeňte sebou přinést staré hračky pro zítřejší bazar. Pepa vybírá hračky na bazar. Pepo, už ses rozhodla? Měla by sis vybrat jednu hračku. Ano, a ta potom pomůže zaplatit novou školní střechu. Tak jo, tak já do bazaru dám pana dinosaura. Pan dinosaurus je Tomova nejoblíbenější hračka. Nemůžeš dát do bazaru pana dinosaura. Nemůžu. Ne. Aha, bráška. Promiň, Tomíku. Dinosaurus. Co kdyby zdala pryč starého kašpárka v krabici? Tak jo. Teď si na řadě ty, tati. Co? Všichni si musíme něco na ten bazar vybrat. Já dám tenhle klobouk a Tom si vybral starý balón.
Takže co dá pryč, tatínek? Už vím, televizi. Ne, televizi ne. Ne, je moc užitečná. Už vím, ty smradlavé pantofle. Ne, smrdí až moc. Už vím, tatínkovo staré křeslo. Ale to je starožitné. Co znamená starožitné? Starožitné znamená velmi staré a cenné. Ale našel si ho na smetišti, tatínku. Není cenné. Bylo by hodně cenné, kdybych ho opral. Jednu máme v kuchyni v šuplíku. A brakadabra? A tady máme jednu lupu, děti. Jeje. A jak to funguje? Přidržíte ji před věcí a pak jsou věci větší. Lupa udělá z malé rybičky velkou. Můžu si to zkusit. Jú. Ta lupa dělá z Tomových očí opravdu velikánské. A teď už jen potřebujete nějakou záhadu, kterou vyřešíte. Tati, co je to za hada? Záhada je něco, co detektivové dokážou vyřešit. Jako třeba najít věci, které se ztratily. No jasně, můžeme třeba najít Tomova dinosaura. Ten se pořád někde ztrácí. Dinosaurus! Pan dinosaurus se nestratil. Oh, a co tvoje brýle, tati? Ty se taky pořád ztrácejí. Hohoho, ale dneska ne. Mám své brýle na očích. To není fér. Není tu žádná záhada. Nechceš, abych ti nějakou záhadu vymyslel? Ano, prosím. A tatínek vymyslí záhadu. Tak, co je na stole? Malinká rybička, méďa, kašpárek v krabičce a pan dinosaurus. Přesně tak. Teď se podívejte velmi pozorně a zkuste si to zapamatovat. Rybička, méďa, kašpárek v krabičce a pan dinosaurus. Zapamatovali jste si to? Ano. Dobrá. A teď běžte na malou chvilku ven. Zavolám, až budu hotov. Zní to, jako by tatínek běžel nahoru. A teď zase běží dolů. Tak jo, už můžete zase dovnitř. Pepa a Tom dojídají snídani. Co je to za zvuky? To je pan Bík, popelář. Dobrý den, pane Bíku. Dobrý den, přeji. Musím pryč. Mám těch popelnic hodně. Naschledanou. Naschle. Pan Bík nám vždycky vysypává popelnice. Dobře, jdu uklidit věci od snídaně. Můžeme ti pomoct, mami? Ano, můžete. Vyhodíme tyhle prázdné lahve do popelnice. Pepo, počkej. Co je? Nevyhazujeme lahve do popelnice. Můžou se zrecyklovat. Co to znamená? Všechny věci, které se nedají znovu použít, vyhazujeme do popelnice pro pana Bíka. Ale věci, které se dají znovu použít, dáváme do košů na tříděný odpad. Ten červený je na papíry, modrý je na plechovky a zelený je na lahve. Pepo, ty máš láhev, tak který pak koš použiješ? Ten zelený. Ano. To je legrace. Tak, teď je řada na Tomovi. Najdeš někde noviny do červeného koše? Tom chce zrecyklovat tatínkovi noviny. Ho, počkej, ještě jsem si ty noviny nedočetl, Tome. Vydrž minutku. Tak dobře, tady je máš, Tome. Noviny patří do červeného koše, Tome. Teď máme vytříděných dost věcí, abychom mohli zajet do sběrného dvora. Hurá! Tak jedeme! Tohle jsou Péťa a Dany. Ne. Ahoj, Pepo. Můžeme dál? Promiň, Dany, ale do našeho domečku můžou jít jenom holky, protože kluci jsou moc hluční. A kazí všechny čajové párty. Ale Tom a Ryša jsou taky kluci. Ano, ovšem. Promiň, Tome.
Tenhle domeček na stromě je jenom pro holky. Co se stalo? Holky nás nechtějí pustit do jejich domečku. A to není fér. Myslím, že vám můžu pomoct. Pojďte se mnou. Teď si spolu můžeme udělat prima tichý čajový dýchánek. Co je to za kravál? Tak, teď i vy, kluci, máte svůj vlastní domeček a navíc je s padacím mostem. Je, máme hrát. Děkujeme, dědečku. Můžeme jít dál? Ne, to je klučičí domeček. Je jenom pro kluky. Ale já miluju hrady, kluci. Hrady nejsou tak dobré jako domečky na stromech. Pojďte, holky. Já králem jsem hradu. Každý hrad má svoji vlajku. Fajn. Oni mají vlajku. My nepotřebujeme hloupou vlajku. A tady je babička. Ahoj, děvčata. Potřebujete něco? Vlajku, prosím. A musí být lepší, než je ta vlajka kluku. Uvidím, co zvládnu. Já králem jsem hradu. Každý pěkný hrad potřebuje telefon. Podrž to. Je, Mináčku, možná začala být hra až moc tvrdá. Promiň, Tomášku. Mám nápad, postavíme sněhuláka. A tak děti staví sněhuláka. Nejprve udělají tělo. Tak a tohle bude tělíčko sněhuláka. Tohle bude hlava sněhuláka. A teď musíme udělat ruce, oči a pusu. Tom našel pár klacíků sněhulákovi na ruce a Pepa našla pár kamínků sněhulákovi na oči a pusu. Bude mu to slušet. Teď mu musíme udělat nos. Pepa přinesla mrkev na sněhulákův nos. Tak a je to. Sněhulák vypadá vesele, ale možná je mu trošičku zima. Potřeboval by nějaké šaty, aby se zahřál. Tomík našel nějaké oblečení, takže sněhulákovi bude teplo. Sněhulák má na sobě čepici, šálu a rukavice. Mami, tati, pojďte se podívat. Maminka má na sobě také čepici, šálu a rukavice. Tohle je ten nejlepší sněhulák, jakého jsem kdy viděla. Zdá se, že tatínkovi je zima. Nemá totiž ani čepici, ani šálu, ani rukavice. Obloha se začala čím dál víc zatahovat. Přicházela bouře. Pepi, Tome, vzali jste si ze zahrady všechny hračky? Dinosaurus. Dobře, dinosaurus je v bezpečí. Tedy, nechala jsem tedy ho na zahradě, celý se promáčí. Neboj se, Pepi, tatínek ti tedy ho zachrání. Ale pospíš si, tatínku, co nevidět začne pršet. Já se v bouřkách moc dobře vyznám, ještě pršet nebude. Ho-ho. Jak jsem říkal, ještě chvíli pršet nebude. Chudák tedy, je celý promáčený. Ano, ubohý tedy, pojďme ho usušit. Chudinka tedy. Tak a je to, jsi zase suchý. Čík, a co chudák tatínek, já jsem taky promočený. O, omlouvám se, tatínku, také tě osušíme. Tak a je to, tatínku, jsi úplně suchý.
Začíná nám pršet do domečku. Na zemi je čím dál víc vody. Pro pána, co si počneme, tatínku? Žádné strachy. Tatínek došel pro kbelík a vypršelo do něj. Výborně, tatínku. Byla to hračka. Cože? Honem, musíme najít něco dalšího na tu vodu. Výborně, Pepi. Byla to hračka. V umyvadle našel pavouka. Moc bych chtěl, aby byl pavouk jeho kamarád. Tomášovi se pavouk líbí a pavoukovi se líbí Tom. Pepa si hrozně ráda hraje na to, že je svačina. Kde jsou ty čokoládové sušenky, tatínku? Včera jich tady byla ještě spousta. Omlouvám se, maminko, nejspíš jsem je všechny snědl. Ten náš tatínek. Dobrou noc. Tome, co to provádíš? Máš mi pomáhat se svačinou? Hoho, toho se neboj, Pepi. Prosím, tati, dej ho pryč. Hohohoho, není třeba se plašit. Hele, Tome, také jsi viděl toho pavouka? Dej ho pryč, mám z něj strach. Není třeba se bát, Pepi. Pavouci jsou hrozně, hrozně maličkatí a neublíží ti. Ale neboj se, tatínek ti ho z pokoje vynese. Ten je ale veliký, vidíte? Já radši dojdu pro maminku. Maminko? Ahoj, pane Štíhlonožko. Pepa je trochu statečnější. Líbí se mu v mém domečku pro panenky. Tak co, děti? Prý jste našli malého pavoučka. Odnesu ho z pokoje, abyste si mohli dál hrát. Mami, jmenuje se pan Štíhlonožka. Jasně, hrát na harmoniku je stejně těžké jako hrát na můj bubínek. Tak dobře, zkus to. Tom je vážně malý na to, aby hrál na harmoniku. Tati, jaké další nástroje jsou v té krabici? Lesní roh. Můžu ho vyzkoušet? Musíš do něj pořádně fouknout. To není ten správný zvuk. Na to nejde hrát. Kdysi jsem na něj hrávala. To určitě není ten správný zvuk. Hohoho, nejspíš je na to potřeba někdo velký a silný, jako třeba já. To také není ten správný zvuk. Pepa má pravdu. Vážně na to hrát nejde. To nevadí, tatínku. Tak zůstaň u své harmoniky. Na tu hraješ moc hezky. Hoho, při vší skromnosti uznávám, že na ní hraju opravdu pěkně. A já budu hrát na housle. A já na svůj bubínek. Maminka zahraje na housle. Tatínek na harmoniku. Pepa na bubínek. Ale na jaký nástroj bude hrát Tom? Tomáš hraje na lesní roh. Na ten roh nedokázala zahrát ani maminka, ani tatínek. Dokonce ani mně to nešlo. Ale Tomíkovi se to podařilo. Tomík našel druhé vodítko, značky ve tvaru šipek. Podívejte, ukazují tímhle směrem. Děti spěchají po šipkách.
Je! Podívej, Tome, klíč! Pepa našla další vodítko. Klíč. Výborně, Pepi. Teď už jen stačí najít truhlu s pokladem a odemknout ji. Ale já už žádné značky nevidím. Neměla by ses podívat ještě do mapy? Vidíš? Jsou tam zakreslené dvě jabloně. Tady je nějaká jabloň. A tady je taky jabloň. Takže ten poklad musí být tady. Tak se koukneme. Jejda, vypadá to, že tu nic není. Počkat, něco tu je. Jú, poklad! Hurá! A já mám klíč, abych to otevřela. Páni, to snad není možné. Zlaté mince, ty musí mít ohromnou cenu. Je to něco lepšího. Nejsou to pravé zlaté mince, jsou to čokoládové mince. A je jich tady dost úplně pro všechny. Hurá! Pepa s Tomem zbožňují čokoládové mince. Ostatně jako všichni. Babi, dědo, tohle je ten nejlepší poklad, jaký jsem kdy našla. Opravnu aut vede pes Burác. V autech se výborně vyzná. Pro pánička, to vaše auto nemá dobrý zvuk. Myslíte, že byste ho mohl spravit? Ano, ale bude to trvat celý den. Chtěli jsme si vyjet v našem autě na projížďku. Žádné strachy, můžete si zatím půjčit tohle nové auto. Moc vám děkujem. Chcete stáhnout střechu? Ano, prosím. Stačí jen zmáčknout tento červený knoflík. To je ale chytré autíčko. Než se vrátíte, bude vaše auto spravené. Děkujeme za pomoc. Naschledanou. S Bohem. Naschledanou. Naschledanou. Všem se to nové modré auto moc líbilo. V tomhle autě je spousta knoflíků. A k čemu je tenhle zelený knoflík, tati? Zkusíme to. To jsou kouzelná okna. Tati, stáhni ta kouzelná okna dolů. A k čemu je tady ten modrý knoflík? To nevím, zkusíme to. Mně se to nové auto líbí. Můžeme si ho nechat? Ne, to nemůžeme, Pepi. Jen jsme si ho pro dnešek půjčili. Ne, myslím, že bude pršet. Tak to musím vytáhnout střechu. Ahoj všichni ve spolek. Ahoj, Pepi. Ahoj. Ahoj, Zuzko. Jsem princezna Pepa. Musíš se poklonit, když se mnou mluvíš. Zdravím, vaše veličenstvo. Já jsem sestřička Zuzanka. Otevři pěkně pusu a řekni. Ne. Já jsem klaun. Udělej něco legrační. Rebeko, proč jsi převlečená za mrkev? Máme mrkev ráda. Dinosaurus. Strašlivý dinosaurus. Pepa se prohlíží v zrcadle. Zrcadlo, zrcadlo, kdo je na světě nejkrásnější? Přece ty, Pepi. Ahoj, Pepi. Ahoj, já jsem pohádková princezna. Já jsem čarodějnice. Mám kouzelný proutek. Já mám taky kouzelný proutek. Můžu tě proměnit v žábu? A já tě taky proměním v žábu. Dinosaurus. Tomáš se lekl svého vlastního odrazu v zrcadle. Ty jsi hlupáček. Podívej, to je jen tvůj odraz.
Děti, nadešel čas rozhodnout, kdo z vás má nejhezčí masku. Potřebujeme rozhodčího. Já! No, protože je Pepa hostitelka, měla by rozhodnout ona. Jsem rozhodčí. Tati, a co mám rozhodnout? Rozhodčí rozhodne, kdo má nejhezčí masku. Už chápu. Pepa se toho ráda ujala. Zuzko, mohla bych si prohlédnout tvoji masku? Jsem sestřička Zuzanka a pomáhám lidem. Výborně, sestřičko Zuzo. Vy to můžete posoudit, jste bratři. Ve všem jste stejní. Jak to myslíš? Jsme každý úplně jiný. Pepa, Tom a já budeme pořádat loutkové divadlo. Skvěle, pak nás zavolejte. Tak zatím. Loutkové divadlo, no to zní zábavně. Mohu prosím dostat ještě trochu špaget? Já bych si také přidal. Loutkové divadlo už co nevidět začne. Ahoj, jmenuji se Katka. A já jsem Pepa. A dinosaurus. Strašlivý dinosaurus. No teda, to je moc dobré. Bravo. Já jsem strýček. Ahoj, strýčku. Ahoj, Pepi. Ha. Vypadá jako ty. Udělali mi trochu velké bříško. Ho, ten oběd mi moc chutnal. Strýčku, usneš zase po obědě a budeš chrápat, jako to děláš vždycky. Jak to myslíš? Tatínek říká, že vždycky usneš a hlasitě chrápeš. Takhle. Jo, tvůj tatínek má pravdu. Opravdu takhle chrápu. Tatínku, neměl si to o strýčkovi vůbec říkat. To nic, myslím, že vás ani tatínek, ani strýček neslyší. Tatínek se strýčkem tvrdě usnuli. To se hned pozná, že jsou to bratři. Co se stalo? Co? Už to loutkové divadlo začalo? Tohle je to pravé místečko na náš piknik. Ano! To je nádhera být venku. Mohli bychom se proběhnout a zacvičit si. Já se chci najíst a pak si zdřímnout. A určitě nechci tady kolem běhat. Tatínek by se měl proběhnout. Má veliké bříško. Moje bříško není velké. Až později se proběhnu. Přestože nikdo jiný nechce. Pojďme jíst. Dobrý nápad, maminko. Mám hrozný hlad. Jsem nějaký ospalý. Myslela jsem, že ses chtěl proběhnout, tatínku. Později. Podívejte, tamhle je rybníček s kachnami. Mami, můžeme je nakrmit? Ano, naházejte jim zbytek chleba. Pepa s Tomem hrozně rádi krmí kachny. Poslední kousek. Podle mě jim to stačilo. Promiň, paní Kachno, ale žádný chleba už nemáme. Kachny by chtěli ještě. Takhle vypadá tatínkovo cvičení. Co? Co pak byste rádi? Pepa vám už řekla, že žádný chleba nemáme. Poslouchejte zvuky přírody. Co je to, tati? To je cvrkání cvrčků, Pepi. A co je tohle? To je sova. Podívej, tamhle je. Páni! A co je tohle za zvuk? To nevím.
tatínkovo bříško. Kručení v mém bříšku je jeden z nejlepších zvuků přírody. Znamená to, že je čas se najíst. Rajskou polévku mám ráda. To já také. Oh, tohle je další z tatínkových zvuků přírody. Cože? Honem, děti, dostanu. Je čas jít spát. Všichni se tam nevejdeme. Ten stan je moc malý. To bude dobré. Běžte dovnitř. Posuň se dál, maminko. Tati, ty jsi moc veliký. Nevejdeš se sem. Nevadí. Stejně spím raději venku. Dobrou noc, tatínku. Dobrou noc, tati. Dobrou. Dobrou noc všem. Maminka s dětmi spí ve stanu a tatínek spí venku pod hvězdami. To je krásné kempování, spát pod širým nebem s hvězdami nad hlavou. Řekl bych, že to přece jen nebyl tak dobrý nápad. Je ráno. Tati, ve stanu bylo krásně útulno. Kde je táta? Tatínek je pryč. Chudák tatínek, určitě mu byla zima a vlhko. Ale kam se jen poděl? Co je to za zvuk? Zní to jako chrápání.